Hi everyone, my name is Teresa and welcome to my channel. In today's video, you're going to learn how to use the word both in Czech. Indeed, this word causes confusion among all of my students, so I decided to clear this up for you. As always, in the first part of this video, I'm going to demonstrate this word in a short story, and in the second part, we're gonna figure out the grammar rules together. Let's begin! Jak se učit česky? Klasická metoda je kniha, kde se učíš gramatiku a nová slova. Moderní metoda jsou videa na YouTube. Obě metody jsou efektivní. Obě můžeš dělat ty sám, sama. To znamená individuálně. Další varianta je skupinová nebo individuální lekce češtiny s českým lektorem. Obě varianty jsou finančně dostupné. Obě jsou taky flexibilní. Některá česká písmena jsou pro cizince komplikovaná. Například písmeno ř nebo ž. Obě písmena mají háček, speciální diakritiku. Obě můžeš trénovat se mnou ve dvou videích. Tady jsou odkazy. Některá česká slova mají jen konsonanty. Například slova prst a krk. Obě slova můžeš trénovat se mnou v tomto videu. A jak mluvit česky? Můžeš mluvit česky s lektorem online nebo offline. Oba lektoři obvykle mluví pomalu. Můžeš taky mluvit s českým kamarádem nebo partnerem. Oba ale můžou mluvit rychle. Víš, že český jazyk a slovenský jazyk zní velmi podobně? Oba jazyky jsou si velmi blízké. A jestli se učíš česky, tak budeš rozumět slovensky. Oba mají podobný gramatický systém. A jak často se učit česky? Můžeš se učit česky každý den 5 až 10 minut? Nebo třikrát za týden 1 hodinu. Obojí je efektivní a obojí funguje. Je lepší se učit česky na individuální nebo skupinové lekci. Obojí funguje. Je lepší česká kniha nebo český film. Obojí je dobré. Je lepší poslouchat české rádio nebo český podcast. Obojí ti může pomoct učit se česky. As you can see, the word both changes its ending depending on the gender. For the feminine and the neutral gender, we use obě. Obě knihy, kniha. Knihy, obě knihy, or obě města. Praha a Brno jsou krásná města. Obě města jsou v Česku. For the masculine animate and inanimate, we use oba. Oba studenti, or oba jazyky. And if you want to compare things in general, or nouns that have each a different object, we use obojí. Co je lepší? YouTube video nebo česká kniha?
Obojí je dobré. The only thing that you can remember that obojí stands on its own. If we take the example of Czech book and Czech video, we can just say obojí funguje. We don't say obojí česká kniha a video funguje. We just say obojí funguje. But for the previous cases, obě, oba, you can either repeat the same noun or you can omit it. I can either say oba studenti jsou v Praze or omit studenti and simply say oba jsou v Praze. Já mám dvě studentky, female students. Obě studentky se učí česky or simply obě se učí česky. So it's up to you if you want to omit it or repeat it. It doesn't change the meaning. Don't worry if you say oba knihy instead of obě knihy. It doesn't really matter, we will still understand you. That's it for this video. Now you're able to actively use the word both in Czech. If you need some extra practice, check out the comment section. There is a short quiz for you. If you'd like to receive a Czech transcript with English translation of this video, or if you simply enjoy and want to support my work, check out my Patreon page. The link is down below. Thanks for watching and I will see you next week. Ahoj!